Čau všichni, tady je Vajsoused a vítejte u dalšího dílu ze hry Dark Souls 2. Takže plán je následující. Dostat se konečně k bossovi, který se nachází v téhle lokaci. Měl by to být čtvrtý Old One, takový ten, který potřebujeme zabít k zapálení 4 Primal Bonfire. A taky ten, který je potřeba k... Tyvo, to tady nějak cestuje. Jo, takhle. Který potřeba k zavítí, aby jsme zapalili ty 4 Primal Bonfire a pak můžeme pokračovat v té cestě v tom Shaded Woods, kde nám nešli otevřít ty dveře. Teda aspoň doufám. Ty půjdou otevřít potom, co zabijete právě 4 ty Old Ones bosse, který poslední by měl být tady v téhle lokaci. Tak doufám, že jo. Tohle jsem... Ne to, moc neskoumal, ale mělo by to tak být, takže já zkusím ještě jednou projet tady spodkem. To by bylo potřeba zastřelit nějak z dálky možná. Tady ty týpky. Ještě sundu tady tohle. Děkuju. No, tak potřebuje chvilku trénovat, teď to týden nehrál, tak potřebuje se trošku znovu zaučit s tou zbraní. Ten mě střílet může, ale já si vezmu tu ten luk. Kde ho mám? Tady. Nějaký šípy by se hodily. Ty vole, mám jenom bolty. No co se dá dělat? Musíme využít tady heavy crossbow. Já jsem blbec. Mám šípy. Jsem koukal místo toho na ty šípky do kuše. Takže tak. Myslím, že by bylo vhodné ho zastřelit, než se na ní vydáme. Co netrefí, že ne? Že se to zasekne. Jo. Ale tohle se nezasekne, kámo. Zemři. Ha, můj magic je lepší než tvůj magic. Ještě tady jeden, ne? Není? Není, tak jedem. A už ho někde slyším. Já budu stát tady zatím a on mě netrefí. Fuck! Nedobrý. Hodně špatný. Chlastej. Hajzl. Zemři! Jo, vás je tady víc? Ne. Bonfire! No budíš. S tím bych sem dřív nebo později chtěl spadnout. Abych si ten bonfire sebral. Mě zajímá, proč ti pavouci třeba nejsou jedovatí, když si řeknete pavouci RPGčko, když všichni pavouci, co jsou v RPGčku, jsou jedovatí. A ono ne. Jsem blbec. Každopádně nevím, čemu nám to bylo, že jsme se vyšpahali sem, že ten bonfire je takový kousek od toho prvního bonfireu, ale budíš. To mě nevadí. Typně. Lightning urn, těch máme plný kotel, myslím. Jo, moment, dá se tady někam dál. Dá se tady dostat někam dál? Snad ani ne, ty. Pytle.
Dechni. Ty vole, on se vyhnul. Mrtvej. Všichni posledních 6. To by bylo vhodné je... neplýtvat. Au. Nevadí. Zase tak moc to neubývá, neubírá. Takže tak, teď už bychom tady snad měli mít klid. A kam je potřebujeme jít? Já bych se rád dostal asi dolů, protože to vypadá, že jsou tam nějaký předměty, ale to budeme muset udělat asi tady nějakým jumpem. Jumpem tady sem, protože... jinou se tady nevidím, nahoru šplhat po laně nemůžem. A já bychom skočili do té díry, tam už nic nebylo asi. Tak jdem na to. Oh, bylo hodně života dolů. A je tu někdo? Není tu nikdo. Dobře, dobře. Tak to tady pobereme aspoň. Petrified Dragon Bone. Ježiši. Tak přece jenom. Vás tady pár bylo. No, klasika. Nic. Sem nahoru se dostanem. Nedostanem. V tom případě se podíváme tady do těch několika dveří. Já jsem idiot, že zatím ten bonfire. No jasně. Proč jsem si to neotevřel? No co? Ah. Ne! Uf. Hajzo. Zkamenět nechcu. Yeah. Jo, to je ta... Já nevím, jestli jsem... jestli jsem mu nepotkal... Ty vole, jo! U nich si můžeme craftovat ty zbraně za použití duší. Já chci Murakumo. Já musím mít Murakumo. To bude obrovský greatsword, že? Já se k tobě vrátím někdy v budoucnu, ano? Souhlas? To jsou moje paličky. Ty už asi vylevelovat nejdou. Jo, pro online play, když jsem si zkoušel hrát v arénách, tak jsem si koupil tady tyhle kajstusy, nebo jak tomu mám říkat. Každý nasadil na jednu ruku a zkoušel ty lidi umlátit. Protože s tím, že se to scaluje taky vlastně... na sílu Ačkem a na dexterity Bčkem, tak to má poškození jak prase. Takže se s tímhle naučím bojovat, tak prostě v onlineu budu úplně badass jak prase, protože to dává damage velkou a hlavně to je prostě rychlý, že když se do někoho pustíte, tak můžete mlátit. Já vám to teďka můžu vlastně ukázat, jak se s tím, jak to vypadá. Tady opatrně, ale... co jsi nám nechal? Nic. Žgrdě. Aha, zatím něco je. Ty zvuky jsou pěkně creepy, co on vydává. Ježíš, tebe jsem vůbec neviděl. Tebe jsem úplně přehlíd. Oh, co jsem to provedl? Tady už jsme byli. Vision of Hole. Who the hell cares?
Jo, tak vy takhle na mě, jo. Typni. Já si hlavně musím poradit nejdřív tady s tím. Přesně tak. Opravdu nepotřebujeme být skamenění. On je tam nahoře někde číhá, jsem viděl, jestli jsem viděl dobře. Rostone. Miliony různých cest. Samčeno. Jo, to byla ta, co mě tam úplně odfoukla přece, jestli se nepletu. Tak. Aha, další. Tu jsem přišel, nebo ne? Tady už jsem určitě byl. Fuck it. Mě nezajímá, já potřebuju sundat tady tohodle. Přesně tak. A vyrazíme dál. Určitě jsem tady něco nechal, ale to mě teďka nějak netrápí. Ty vole! Co to je za horníka? Au, au. Že je to horník, že to není hráč. Já jsem kokot, já jsem vždycky sundal štít v tu chvíli, když on dělal druhý úder. Ne, to je určitě NPCčko, já chcípnu, vole, že mě zabije NPCčko, já se posedu. Nic, zpátky pro souly. A doufám, že už dorazíme někam poblíž toho bose, protože už bych ho rád sundal a dostal se někam dál. Kde byly ty dveře? To byly ty dveře. Počkej. Kolik vás tady je ovšem? Pěkná mužka. Ale jo, to je dobrá zkrátka. To se mi líbí. Sakra, to byl tam ten hajzl. Proč to dělám? Semka nechcu. Ne, petrified, sakra. Bacha na to. Cípni. Uskoč. Potřebujeme jít tady semka. Ano, přesně tady semka. Moc neser. Sakra, tady jsem nebyl. Kam jsem to vlez? Nevadí, truhlá. Tu jsem totálně vynechal. Je, Crescent X. Já jsem asi slepej. Jo, tato. Má nějaký scaling, ale nic, z čeho by mě spadla brada. Že mizíme semka. Sundat je dřív, než oni sundají mě. Au, oni vždycky sundá s tím pavoukem na zádech až potom, co já ho trefím. Bacha. Zemři. Obrovskou výhodou je, že ho zabiju na jednu ranu. Sakra. Se dá zbořit, jsem se teď jako všiml, jen tak mimochodem. Au, ty vole. Ještě vy jste tady, jo? Sakra. Tak, cipni. Ty zvuky, jak jim křupou ty končetiny. Humus. Tady pro jistotku live jammy. Taky jsem zkoušel nějaký invadovat se do cizí světu pomocí Cracked Red Eye Orb, abych trénoval online playe. Celkem to šlo. Nejsem úplně levej v tom. Co nám tady psali? Dark Spirit. No, to už víme.
Zemři. Hlavně pozor, on dá vždycky víc úderů než jeden. Přesně tak. Ty vole. To je pojs jak svině s tím tím, s tou tvou srandou. Vykryl, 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 vykryl. Sakra, sakra, stamina, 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 stamina. V klidku. A seš mrtvej. Yes. 3000 soulů pro nás, spadlo z tebe něco? Ani hovno, nevadí. Nevadí, my jdeme dál, my jdeme dál. Hlídal si tady něco? Jenom vstup. Dobře. Try range battle. Proč? Jo tak. Hazdár. Nenápadní jak... Ty vole, ty vole, ty vole, bacha. Proč mi to nedává žádný poškození, ty ostny? Ty ono dává, ale asi takhle malý. On to stihl ještě. Je tam nějaký předmět, pro který bychom si mohli jít. Asi není. To bylo zrádný, teda. Musím si číst zprávy víc. Další pavoučí dveře. Tady je nějaké podezřelé ticho, co tu píšou? Be wary of enemy. Jo, tak vy takhle. Jo, tak to je jiná. Tak já si na vás laskavě něco vyzkouším, jo? Pokud dovolíte. První pan na holení, jen pojď. Jen pojď. Já tam nechci skočit, aby na mě všichni spadli. Bouchni si, zkus, jaký to je. Nic moc, co? Tohle je lepší. Kdybych měl tak šípy, tak bych s ním možná něco provedl, ale... Fuck that. Skočte na mě, já si s ním poradím. Všem onech je celkem dost. Ale ne, to není problém. Jo, ještě jeden nahoře. Mastodon Greatsword? Tak co, skočíš? Jo, už jede, už jede, už jede. Podíváme se na Mastodon Greatsword. Co to je zač? Ten vypadá pěkně a skvěluje se Bčkem. Koštěk vypadá v ruce. Vypadá trošku jak Zweihänder. A má dobrou plochu útoku. Možná do budoucna někdy. Až budu mít víc soulů. Já mám svoji paličku. Už mám na plus 10, kdybyste si nevšimli náhodou. Skejluje se mě teď eskem. Takže je to už nejvíc vytuněná zbraně, jak může být. Zamčeno, jasně. Doprava, jo. Tak, dobře. Tak, zkusíme pravý. A, děkuji. Při Homeward Bound. Neříkejte mi, že budu potřebovat Homeward Bound. To je to spíš nějaký bonfire možná. Teď bacha, tady něco bude. Jak tady mohl ten borec zemřít? Kvůli tady tomu Šulckovi jednou. Co jsi nám tu nechal? Slez dolů? Prism Stone. Ach, ten nám k ničemu nebude moc. My chceme bosse nebo bonfire. Oh shit. Pavučiny, ne!
Thrive Phantom? Jakýho Phantoma? Teď žádného nemám. No, teď začíná se vstupování do hlubin. Skvělý. Můžu na to stoupnout. Paráda, můžu. Proč se tam tolik umírá? Ty vole, ho netrefil. Každopádně je to lepkavý a nemůžu na tom rychle běhat. Bacha. Prosím, já chci bonfire. Ferrous Lockstone. Skvělý. Stay calm, stay calm. Listen carefully, praise the sun. Fuck it. Obsesa. Ježišmarja. To by mohlo být trošku problém možná. Hlavně ať mě nezhodí dolů. Dobrý. Ale radši si tu flašku nahodím. Další mastodont. Velký life gemík. Zemři. Tak je to správně. Tady se umírá ve velkým. Jo, tady se ještě svině. Seskoč. Kašle na mě. Ty vole, vás tady ale je. Au. Toho bych si fakt nevšiml. Corrosive Urn, na co to je? Ne, teď není čas. Zjišťovat, co jsou věci. Než to tady vyčistím, je tady tma jako v ryti, takže vůbec nevím. Kam šlapu? Akorát slyším, jak tady všude skákají ze zhora. Mám 17 000 soulů, sakra. Já tam nechci umřít. Simpleton Spice, to je zase nějaký asi kouzlící předmět. No a nám nezbývá nic jiného, než se vydat možná dál. Ještě se bavím, jestli jsem tady náhodou nenechal nějaký bonfire nebo něco. Když jsme tu. Ne, nechal jsem tady předmět. Twilight, oh bože, nebo Twinkling, nevím, ne, jestli jsem to přečet dobře. Tady ne. Tam se taky nedostanu. Nic. Let's do this. Oh bože, co to bude, ty vole. Co asi o sobě myslíš? Co to bože bude? Hello. Oh shit. Takže máme pár minutek do konce. No, skvělý. Takže pavouci, to je paráda. Proč nejdou po mně? A do prdele. Jo, tak to je sympatický boss. Ty krávo. To snad ne. Jo, pozor na ty jeho nohy možná. On je poblil. Já se prvně postarám o tady tyhle. Fuck, co to je? Co to je, ty vole? Mrtvej. Nechte mě napít, prosím, nechte mě napít. Mrtvej. Ty krávo. To jste mě nemohli nechat dopít tu flašku, idioti. No nic, tak takhle to nepůjde teda.
Takhle to fakt nepůjde. Jak ho mám zabít? Teď má 8 noh. Mě tam udupe. No bože. Bonfire, kde si vřiti? Semka jsem nechtěl. Chtěl. Nechte mě být. No, to zase není ono, že? Ty dveře. Skvělý. Uhni. Já nemám času tady s nima mydlit, šmidlit, šmadlat, šmatlat. Akorát si budu muset poradit s tímhle. Ježišmarja. Fakt se tady s váma nebudu šmrdlat. I'm gonna run, run, run. To proběhneme, ne? Tohle by mohlo být trošku problém možná. Tohle by mohlo být trošku problém. Drej, dobrý. Pohodička. Ztratili jsme jenom dvě flašky. Nebo jednu? Nevím, jestli jich mám tolik nebo tolik. A zkusíme teďka jinou cestu, zkusíme to slézt tudyma, jestli jsme to nelezli tudy už předtím. Nevím, pletu se možná. Já tě viděl. Šrolu. Tady to nikam nevede. Že skočím asi tady dolů. Ovšem to bylo těsný. Au. Idioti. Skákaví. Ještě někde? Ještě něco? První. To je paráda, když je to tak zabije na jednu ranu. Já nevím, já si prostě myslím, že tady ten, že tady tahle zbraně je úplně skvělá. Tak nic, jdem na to. Ani jsem se nestihl podívat, jak ten boss vypadá ve skutečnosti, protože jsem se vždycky tady srál s těmahle. Nic, ty vole, bacha, oběhni to nějak co nejdál od nich. A tě rozdělím trošku. Piča, vole. Ne. To je v prdeli. Takže vždycky posunuji hodinových ručiček, nejdřív zabít pavoučky a pak jít na ňu. Takže to je dneska všechno a uvidíme se u dalších sobů s tímhle bossem, takže zatím čau.